Vážení diváci, dobrý den. Jsem moc rád, že Metrobus funguje, že ho sledujete a že ho máte rádi. A i z toho důvodu chápu, že byste byli rádi, kdybychom vám byli schopni přinášet ještě víc obsahu, zajímavější, kvalitnější než doteďka. To je samozřejmě i moje přání. Bohužel to nejsem schopný zařídit já sám. Metrobus je už od počátku myšlený jako projekt více lidí, který budou společně tvořit ten obsah, právě tak, aby to krásně fungovalo. Ten jediný problém je, že nemám těch více lidí. Proto bych vás rád pozval přímo k nám. Máme tady nějaké nezávazné požadavky. Budeme skupinu aktivních lidí, kteří se budou podílet na tomhle projektu. K tomu by se hodilo, aby si byl spolehlivý a dodržoval stanovené termíny, stejně tak ochotný. Pokud máme dobře fungovat, je nutné, aby se dělalo to, co je v danou chvíli potřeba, což nemusí vždy odpovídat tvé náladě. Ale nemáme žádné obrovské nároky a uvítáme každou zajímavou schopnost. Metrobus je kanál o hromadné dopravě, takže pokud ji z nějakého úhlu znáš, je to přesně to, co dokážeme využít. Pokud ne, ale stejně by ses rád podílel, pořád tu máme pozici jako kameraman, o které taky nouze. A pokud si nejsi jistý, co umíš, rádi se to pokusíme zjistit my, když se přihlásíš a nějakou hodnou činnost ti najdeme. Co od nás za odměnu můžeš očekávat? Peníze bohužel ne, zatím nevyděláváme, i když to nutně neznamená, že to nezmění. Ale to nevadí, pokud se dobře zapojíš, staneš se součástí poctivé zajímavé skupiny v čele se mnou, která je ti schopná přidat mnohé zkušenosti z různých oborů. Ta videa jsou veřejná, jakmile se budeš někam hlásit, určitě budou schopná doložit tvůj zájem a schopnosti. Můžeš z toho mít radost, není to sice vždycky zábava, ale když se pak člověk podívá, co dokázal, nevěřím, že by to nebylo hezké. A třeba budeš slavný. Nevím sice, kde je hranice mezi slávou a neslávou, ale Metrobus už pár lidí sleduje a to se určitě vyplatí. Rádi přivítáme každého, kdo s námi bude ochotně spolupracovat a radovat se z výsledku. A jak na to? Tak jednoduše. Napiš na náš e-mail metrobus@metrobuslink něco o sobě, pochlub se, co dokážeš a co bys chtěl dokázat, jestli máš nějakou techniku a co dalšího si ochotný o sobě říct. Pak už se osobně domluvíme. A třeba se nám povede dovést Metrobus ještě o 3 úrovně výš, nebo 10, nebo 195? Budeme se na všechny moc těšit. Děkujeme a hezký den.